Husická zvířátka. Jednoho dne šli prasátko Jonášek a Pašík na procházku. Společně se procházeli polem, povídali se a smáli se, až najednou narazili na kocoura Mikeše. Zdravím vás, zvířátka, pozdravili kocour Mikeš s úsměvem. Zanedlouho potkali osamělé jehňátko jménem Leontýnka. Netrvalo dlouho a objevila se tam i její maminka Květuška, která Leontýnku volala na večeři. Tak se tedy rozloučili a vydali se cestou domů lesem. Ovečky byly veselé, ale nenedlouho se však náhle ztratily. Zoufale volali o pomoc a najednou přiletěl na scénu Super Mikeš. Z jeho pomocí našli cestu domů. Ovečky mu vděčně poděkovali, ale v tu chvíli se zjevila chmurná magie. Snažili se jí uniknout, ale marně. Mikeš věděl, že jediný způsob, jak jí porazit, je obětovat se. Tak se pro dvě ovečky obětoval a společně porazili chmurnou magii. Ovečky byly šťastné, že s Mikešovou pomocí chmurnou magii porazili, ale zároveň byly i smutné. Avšak tohle nezůstalo na dlouho, protože Mikeš ožil a všichni společně žili šťastně až do konce svých dní.